Pane Jarábku, dlouho jste Slávii presovali, k ničemu jste ji nepouštěli, potom ale dala gól ze standardní situace. Je to bránění těch standardních situací něco, co je v současné době vaším největším problémem? No, nedostávali jsme góly, ale už se nám stalo druhýkrát za sebou, aj na Slovácku jsme dostali, ale samozřejmě, že Slávia má svou kvalitu a bylo to otázkou času, hovorím. My jsme chceli čo najdlhšie držať bezgólový stav, čo se nám darilo. Jasne, potom sme otvorili a tam Slavia nož brejkla tým druhým gólom. Musím si to pozrieť, vlastne dve brejkové situácie aj pri treťom a bohužiaľ, no, ukázala kvalitu. My sa nemusíme hanbiť za svoj výkon, ale škoda, no. Škoda to, ale jednoducho musíme rešpektovať cílu Slavie. Pak přišla penalta, kterou jste proměnili, vy jste tam hned dal Janečku. Věřil jste ještě, že se s tím zápasem dá něco udělat, třeba i v obrat? Tak vysunuli jsme hore Eduarda, ano, věděli jsme, že, alebo dverili jsme, že se dostaneme do nějakých situací po nakupnutých loptách, ale teda bohužel hned tam byl dráme vonku a vlastně z nějakého zlého odkopu Boleka a rychlom autě dali třetí gol, což bylo rozhodnuté. A co pozitivního si z dnešního zápasu odnášíte, protože teď vás čeká zápas s Teplicemi, což bude soupeř, ze kterého budete asi více čekat z toho zápasu, že byste asi sahali i po třech bodech? A uvidíme, však my chceme bodovat v každém zápase a určitě se na Teplice zodpovědně připravíme a určitě už musíme bodovat. A které konkrétní herní aspekty třeba byste, za které byste vaše hráče pochválil? Tak bola tam dobrá organizácia obrany, áno, tam naozaj sme Slaviu nepúšťali do tých jej vecí, ktorých sú silní. Nedali vlastne žiadne prenikové prihrávky, hrali to do šírky a hovorím, prvý počas absolútne nič nemali tam, takže chceli sme v tom pokračovať, ale bohužiaľ tá štandardka rozhodla, my sme to troška otvorili, aj keď ten koncept bol jasný, aj za stavu 1-0 to neotvárať, ale hovorím, ten druhý gól vlastne po našom obliehaní tam slavistické brány, tak rýchla kontra a myslím, že stopery tam musí aj náš dostupiť ku Kuchtovi. To bolo placný gól. Ďakujem za rozhovor.